No, teď tam je 2, no tak to je jedno, tak když tak to můžeme to. Buzna. Prostě jsme se vrátili v čase, no. Yes. Tak No tak jdeme, kámo, musíme po 20 minutách být v Nedru jinak reset. Co? Co? Hej, Nether, ale tady je portál. Kde? Neřeknu. Už jsi zjistil, jak funguje ten kompas, nebo? Ne, to je random hrozně. Já nevím, To kdy to ukazuje, kdy ne. Mám golden pickaxe. Ne, ale jakože, no to je jedno. Kurva. Ty jsou zase, ty? Mám Bčko. Ta Herdin, pomoc. Kam zmizel? Já tady flint, on se hodí. Kop do země. Tak natěž Ještě. dřevo. Já už mám nějaký. Aha, tak jo. Já potřebuji, hezky. Co děláš? Já jsem tak, že to kopeš rukou. Proč Co? jsem neřekl, bych ti dal kámen, dej mi dřevo, prosím, styky. Já už nemám. Ježíši Kriste. Počkej. Teď Kámo, budu mít styky pro tebe, ale jen 2. dík. Tak já udělám... Můžeš si říct ještě tohle. No, ty Tohle styky a by se tohle. hodily. Jo, počkej. Tak se vám. Ježíš, neřvej. Kde jsou? Nevím, ale řve tady Herdin. Máš někde v Jo, inventáři? máme. Proč jsi zničil ten crafting table? Ten byl můj? Tak ho polož. Jaha, okej. Ty nemáš dřevo? Ne, tak proč jsem potom asi chtěl styky? Tak asi první věc, co uděláš, je, že bereš dřevo, ne? Já jsem první viděl ten Dušan. Běží za dřevo, je tak hnusný, že prostě je to jediný dřevo, za kterého se vyplatí dělat styky. Co máš za problém? Neřvi. Co? Tady řve Herdin furt. Herdine. Kam? Tak jo. Řve do prdele. Děkuji za crafting table. Počkej, já mám snad zapojit ten. Ne, jo. Kámo, tady je to tak nádherný, ale... Je zajímavé, že to je voda. Tak co kdyby jsem tady zůstal, já se jdem na end. Jo, ne, si prostě založím si to vesničku vlastní. Založíme server. Založíme hardcore server, kde když někdo umře, tak všichni umřou. Tak to by byla smrt do 5 minut. Jdeme Já hledat nevím, nějaký kam se ten. zmizel. Jo, tam se zmizel. Koho? Na kejvku? Nebo No. vesnice? No ale musíme si uložit ty souřadky, co jsou tady. Proč? Protože Jo, to je kvůli ten tomu portálu. portál. Okay. Nastup. Proč to nedělá? Jo, to je pravda. My se to zničili, kámo. Možná to je jenom na tom na ledu. A nebo to možná je Birchou loďkou, že to je jenom na ouky, no. Ne, plně to na... Hele, tak to můžeme otestovat. Plně to na ouk to. Ale to mě sere, takže... Dobrý Mám ji kámo. vykraftit, nebo jak to líbíš? Já se omlouvám. Yes, to je jedno. No? Jo, dobrý. Už jsem se, že se to zničili. Kurva. My nemáme jídlo. Když se vrátil k těm kravám, co tam byly. Au? Hele Help? krávy. Help? Dobrý. Tam byly krávy. Já se plně stavím ještě. Počkej, teď to fungovalo? Ne, to je ta tvoje. To má. Ale já to slyším, co? Já to slyším až sem. Dropně hembombu typu. Dropňáme bombu, ty Dropně hembombu typu.
Dropte hembombu, ty bu... Drop měl M, typu. Počkej, a to jsem já teď? Jo. A jo? To bylo buglí, no. Tak já nevím, co to stalo. Je tady někde nějaký jídla? Tady jsou lišky. Ne, lišky se nedají jíst. Ne, já vím, ale... Počkej, tady je ten strom, to znamená, že pod námi je laškejvka. Jo, tak kop. Ne, Ale nevím, jestli tam chcem. ještě ne, určitě. Já jdu Dobře. kopat. Tak kop. Tak počkej, ne, já ti udělám štít. Jo, tady Nemůže. jsou ty, tady ten divný. Hodil jsem ti to tam, hodil jsem ti to tam, hodil jsem ti to tam. Děkujem. Jo, velký problém, velký problém. Okay. Aha, jo, tady je taky kejvka. Kde je tady? Ne, někde tady hned vedle. Jak to víš? Co jsem do ní právě vlezl. Jo, to vidíme. Jestli to bude zipu nebo něco, tak, Zasypalo, ty bu... tak si už jednu ty vole. Ne, Zipu! Kde? Zipu! Kde? Já jsem slyšel zipu. Jde? Jdeme Asi za tam ním. někde. Nesmíš Co? se bát. Teď jsem znovu slyšel zipu. Tady nejsou nikde. No oni někde páté za stěnou. Cool. Že jsi pozornej. Au, promiň. Au, promiň. Jsi chytl mě. Tak já jsem ublížil sám sobě, ale jinak bych se neomlouval. Wow. Co je slovo? Au, Jo. au. Ne, ne! Dobrý. Zachránil jsem to. Že to byla ta voda. No vole, ježišti. Ty jsi šel nahoru? Je. Víš, co je slovo? To je C slovo. No víš, co je slovo? Vím, co je C slovo. Co je slovo? Cool? Cool. Telej. Jsi pořádně. A ten YouTube jenom. Kam to ale, no. To vypípáš. Jsou tu ty lišky, to je jediný tvor, který tady v okolí je a sere mě to. Tak to se nedá nic dělat občas. Občas Víš, je co život krutej. Život je hořký, bohudík, Radegast. Našel jsem toho Dušana. A tam tu borku s tím ficem. Ježiš. Ježiš, Jako Dušane, prase a ovce. Jebem toho vysušeného kokota, nebudeme ho topiť v ničom, mám piči. To co miluje Fica. Já milujem Fica. To tam ale musíte povedať. Našel jsem Dušana. Ahoj, čau. Jo. Jebem toho vysušeného kokota, nebudeme ho topiť v ničom, mám piči. Kámo, to světlo, to je orgasmus. Ej, to je fakt nádherný. Máš zaplý shader aspoň? No mám, no. Doufám, že ti umírá počítač. Jsem by to chtěl spánek za chvíli. Já jsem si vzpomněl na tebe, když to řekl. No, já jsem věděl, kámo, já jsem úplně jsem věděl, že to řekneš. Ale kámo, mě to úplně, že... Musíme si udělat třeba stack... ta obloha. Uděláme si to. Stack golden apples. Uděláme se. Ne. Postel. Čau ti! Kostel? Proč bys si dělal kostel? Ty kostel, ale jaký kostel. Řekl postel. Jebem toho vysušeného kokota, nebudeme ho topiť v ničom, mám piči. Je pak si. Je tady u mě Roman. Tady u Roman? mě je ten. Zipu, no. Já vím, protože já tě vidím. Teď já jsem se lékl, co mi dalo hit, vole, to byl ty.
A ne, to byl vypuchu. Au. Au, jo, on jde se zádu, i. Jaj. Debile. Jaj. Yes. Yes, Jem. tady, jdem Bach, spát. to tam kriplové. Ty máš Je mi kde? jedno, že čo Ty jsi teraz našel... poviem. Ne, Lukáši, zvedni se, creeper! Nejde tak po ty- tebe, jde po mně. Zapij ho. Jak to, že jde po tobě? Protože mě viděl prvního. A po mně nejde? No, protože tebe viděl druhýho. What the fuck, to A tak mě nestratil. Jo. dobrý, tak jsem mohl spát dál, kámo, tak co mě vyrušuješ? No co? Ty kuřata, kámo. Jo, ty jsi- Pec, jo, ty jsi vlastně Postav- zabil to. No postav tam, pec. vole. No musíme jít zpátky. já nevím Tam. kudy, tak veď. Já vím. Půl peč třeba chleba. Chce to další pec. Chce to víc pecí. To- A dáme takhle nad A jako sebe. pod Sněžkou nebo? Byl jsi někdy v peci pod Sněžkou? Ne, kámo, vůbec. Ono nejde dát. Ono nejde. Jo, jde vlastně, dobrý. Postele tak, aby... abys mohl čuchat nohy toho druhého. Dobrý, kámo. A proč si teď OK. Ty kdybychom si chtěl respawn point, že jo? Ale Jo, ti ho jo, fakt jo. dá, že jo? Respawn Jo. point. Teď si tady vypeču masíčko. OK. Znáš takovou tu hru, jak to Ne. bylo jako, takový to jak bylo Lego a měl jsi tam autíčko a vždycky si to autíčko poskládal a jel si a dělal takový zvuk, jak OK. Nevíš? Asi ne. Kámo, Podle toho, co jsi mi to popsal, tak nevím, ale jako možná bych věděl, kdybych to viděl, ale... Počkej, já nevím, jak se to jmenovalo, mám železo. Lego Juniors. Tak jak se to jmenovalo? Jo! Víš? Jo, to si pamatuju. No vole. Ne, já chci tu hru. Game. Ona Já si ji už stáhnu. není. To najdeš ještě, stáhneš. Apoko. Tady mám APK for Android. Download. Blue Sox. Já nemůžu najít tu laškejvu. Tak tam asi není, když ji nemůžeš najít. Musí to být, to je zaručený. To je jistota. Není. Je? Kdyby to byla Hele, jistota, tak bys ji našel. Mám, ale furt nacházím tu route the dirt jakože. Tak já bych se asi posunul a šel dál, protože já potřebuji železo docela. Já mám 2 železa. A za 4 minuty musíme do nedru, takže... Hahaha. Nice one, cowboy. Počkej, až ty jsi šel tím, jak jsem to tam rozkopal? Ne, nešel. Jo. Tam jsi šel. Jo! Už slyším zombíka, takže tady ta laškejva je. Ale už mi došel krumpáč, takže mám jenom tvůj Už mi, kamenek. už mi Teda došel šel. krumpáč. Tvůj hnědej. Jak se jmenuje dřevo? Jo. Já nemám jak se dostat přes kopr, to trvá hrozně dlouho vytěžit. Nechtěl jsi třeba rozsvítit na té cestě? Já nemám koul. Kop. Hej, ale já slyším Romanka furt. No já taky. Žádným, jakoby jakým směrem, protože... No tady takhle, jak se koukám. Okay, tak jdeme za ním. Románko, no někde tady, no. Hej, mě už nebaví to kopat, to trvá hrozně dlouho. Ježiš. Ježiši, ne. Ale někde tu kivka je 100% vole. Tak já se mezi tím udělám to štít. Nevím, co se dělá v kvadrantech, ale vím, že to je něco se sinusem. Tak na to serem a prostě pojem do piči. Něco se sinus. Názor? Jdeme pryč, jdeme hledat nějakou kejvku. Aspoň máme prostě bloky normálně. na těžení. Teda na nevím. Dobrý, nemáme nic. Už mě sere to štípe. Štípe? Tak kam jdeme, já chci nějakou kejvku. Já taky. Kejvko. Když to budeš manifestovat, tak to Je mi přijde. jedno, že čo teraz poviem. Okay.
Tak jo. Fuj, to jsou hnusný kuřata. Vy piče! Vy piče! Ještě řvou takhle. Počkej, hele, tady je možná kejpka. To je zase taková ta divná. To. Vy piče! To je láva. Ne, A to je tak všechno. není tu láva. Tak jsi debil. Jsem potřeboval achievement. Halo. Já milujem pizza. Hrozný. Halo. Hele, Ne se. To je Androva trkývka. ne se Koul. Ale ty máš víc žrádla. Konečně Iron, první Iron, co vidím. Tak zavři oči. Už ho nevidím. Mně se nelíbí, A já já chci nechápu, k vidět. čemu jsou brejle, který blokují Já umřu. červený světlo. Tak seš debil? Počkej, ne, to musím vytěžit. Tak seš Když tak- debil? Když tak jest, ty zvládnu. Tak je možná, že to nezvládnu. Ty jsi úplně retard. Už jsem to těžil tak dlouho. Tak si udělej dveře, ne? Kámo, nebudu si dělat dveře. Tak jsi Jsem debil. jako, Nevím, dveře. dveřník. jí, do prdele. Tak, Jsou dveřníci, nebo to je prostě zámočník? dveřníci. No. Já nevím, dveřníci asi nejsou. Tak to byli kováři dřív, ale Já to byly všechno taky těžím tak zámočníci. dlouho hrozně. Kámo, udělej si prostě dveře, vole. Já ti je udělám klidně. Nechci. Už Tady to nic vytěžil? není, Aha, to ale- už to vytěžil. Já jsem natěžil 17 koulů. Tak to je hodně velká kejvka. Kam tady nejsou žádný kejvky, abych to reálně resetnul. To je na Ne, hovno. mně se to Jenom už 24 líbí. Už 24 minut ztrácíme čas tím letím, kámo. To je fakt hrozný. To je strašný. Ale já nevím, proč jsme furt v tom nekonečném snowbiomu, vole. Není to Já- amplified svět? Já bych reálně se zabijem se. Ne. To nesmím. A jestli jo, tak... Ještě nic nemáme reálně. Za 25 minut, já už jsem chtěl být tu nedru. No tak se pojď zabít, no. Ty pičo, to bylo rychlý. Pojď. Tak tady, ok, ale vypadá to hezky aspoň. Jo, na jedné straně poušť, na druhé straně taiga, no. Tak to je hezký. A Ale je to lepší Badlands, než ten kámo. biom. Badlands, počkej, Badlands a kejvka. Badlands, tam No, je kámo, tam hrozně je moc kejvka, béček. no. Tam je hrozně moc béček v Badlands. Super. Jakože fakt? To docela jako dává smysl. No, ale ono tam je hrozně zlata, protože nevím proč, ale je to gold mine doslova. Proto tady jsou všude jako doly. Tady je větší šance na mineshaft, protože... já už nevím. Martine. Nevím, co mám říkat dál. Došel mi dictionary. Tak a co budeš Mám dělat? kejvku jako zmrt! A však pod námi byla kejvka jako zmi. Ale já mám větší. A proč, když to kámo... Mám skočit do lávy, zastaví mě láva, nedá mi to ten fall damage. Dá menší, ale potom se to vykompenzuje. Ok, no tak já tam sejdu pomalu. Teď se mám spadnout. Kuku, ještě vás spadneš a to je na píči. Já nevím, jestli víš, co znamená slovo málem? A jako tak to bylo trochu horší, to by se rozpad. Rozpad? No, Rozpad. když se slyším Románka. Jen slovo. Proč to není Dobrý, no, tak teď už je to nepoužitelný třeba. Ale to vypípáš. V pohodě. Taky ten delfín sound. I just wanna be part of your symphony. Ne, to ne. Oh, Come on! Ty piči, yes, Lukáši. Yes, Já jim, nemám jsme co mrtví. jíst. Jsme mrtví. Zipuhu je tady. Dement, vole. Jak jsi umřel? Mám Ty to jsi radši, spadl že do to lávy a radši. pak tě zastřel To radši nechtěji skeleton. vidět. Můžeš se vysvětlit jak? To radši to nechtěji vidět. Tohle bys... Teď bude mít lepší spawn, no vidíš, nádhera. Tak jsou Nevím, co já jídlo,
jídlo, stromy, nádhera. Co víc chce chtít? Je mi jedno, že čo teraz poviem, Nevidím nádheru. Vidím slunce a vidím Dušana. No tak to Třikrát. chceš ještě víc. Ale čau! Víš, co to tady děláš? Ty jako myslíš, že to se ti povede, jo? Co jsem měl povést? Ne! Jo! Ne! Ten štít. Tak je budeme hrát sami a první se dostane do endu no. Tvoja stará ducha, Tak jo. tvoja stará ducha. To je fakt nic není? Ne, není. Je to fakt nic není. Komu? A je Ještě irony. Mně přijde, že tady Irony. nemáme žádný kejvky. Dropte hembombu, typu. Jo, ne asi. My jsme předtím nacházeli úplně obří vole. Sice jsme vždycky umřeli, ale... Já bych... O, kejvka. Nechci rušit. Nechci rušit kejvka, co? Ne, nemám diamanty, bohužel. Ale mám železo. Je? Ty máš taky železo, já vím. Bary, Mám. víš, že tenhle rok vychází polda osmička? Kámo, já tě neslyším přes Dušan. Víš, že tenhle rok vychází polda osmička? Víš, že tenhle rok vychází GTA 6. Dobrý, ale to není tak signifikantní hra jako Okej. polda 6. Zás si padol, typu. Hej, Peniaze, alebo čo? Omluvu. kam máš se spát? Ne, já jsem spadl do kývky. Protože jsem vyskočil z vody. Se mi Okej. nelíbila voda. Vodat kejvku. Voda, nechceš jít ke mně do kývky? Ty máš kejvku? Jo! To řeknu hned, ne? Nemusíš, já umím používat pod kompas. Kde je Sovar? To mi je jedno. Počkej, já jsem tě před chvilkou viděl a už tě nevidím, ty jsi někde pode mnou. Víš, čím Ty- to bude? Ty shiftuješ. Nešiftuju. Jo, shiftuješ. Nešiftuju. Jo, shiftuješ. Nešiftuju. Ještě Vypadám jsem snad jako manuální převodovka, abych shiftoval. To bylo až moc tiplý, kámo. Raz spadneš a dropte B. Aj, jasnáš, prostě, co děláš? Jdu za tebou. Když tady je voda, vole. No čo je, mládež? Tady u mě ne. U mě jsou irony. Já taky. A diamanty. Jasně. To znamená, že je docela jednoduše jako Mě vyhrát. zipu. A ojaš asi. Co je ojaš asi? Ojaš asi a zipu je to To stejný. zombík. Aha. Tady je spider! Tady je spider! Tady je spider, Lukáši! Ne! Seděli jsme, máme čas, my. OK, tak teď to bylo super docela, teď to bylo jako dobrý a ty jsi to musel... Dostal si umřel na creepera! Čo dostali sme šmík? Já? Šofer má 2,5 promile. Doslova tam bylo Vyšiel do zblouna by nemocnice. creeper, Ja- vole. Kamo, já to ja nevím. som- 13,7 hápek. Já jsem taky myslel, že jsem umřel na to, že toto, ale já jsem přistal a měl jsem ještě asi 4 hápka a potom, že že vás blown up by creeper. No, tak tohle je v pohodě. Jo, to je v pohodě. My jsme na tom stejném číslu, jako jsme skončili včera. Jo, doslova. Ale my nemáme ani prostě vesnicu, nic. Tady bude. Jedině, co tady vidím, je Dušan z Luigi čepičci. Má Roman Mario čepičku? Jo, určitě. Ne, ale vím, že má Bugatti. Ty jsi se mnou jako takový prostě rodič, který už je tired of the questions prostě a odpovídá jenom největší randomárny. Ne, ale to fakt tak je. To je jako, to je seriózní. Jakože jsi můj rodič, nebo? Ne, jakože mám miliony a Bugatti. Ty? Jo, to máš, no. No já taky, ale hlavně ten, Roman. Roman? On se hrozně Kde je Roman? změnil.
Kde je Roman? Nevím. Já ne. Viděl jsi, že Roman je kretén? Co? On je prostě kretén Roman a to je Poldis. Ale to musíš vystřihnout, to nikdo neví. Okay. Ty jsem tě málem hitl, Milem. No, ještě že málem. Málem? Málem se stal Honza králem. Au. Dá si padal ty buzerant? Hej, kejvka. Kde? A mineshaft. Au. Kde? Nevím, někde u mě. Já vidím asi něco jiného, ale jdu tam. Nepodaj. Tak jo. Ale Asi by to chtěl nemáme maso jídlo. předtím. Nemáme jídlo. Jsi říkal, že jsi, Dá že si jsi Pavel, viděl... ty bu- Hej, to jsi byl ty? Jedno hapko, ty jsi jich ubral. Tak já na to nejsem zvyklý, ty už si zvykáš, jo. Co? No, na to, že... Jo, Nepodaj. Mám těch 5 prohromadě. Ah! jestli umřeš, tak... Málem jsem umřel. Mám 4 irony. Tak se najes. Je tady voda. Jsem cikán, abych žral železo, vole. Mám škytavku. Já tady mám... No čo je, mladě? No, Odchod! Máš odchod? mhm. Co to znamená? Že tady je odchod. Odchod, jasně. Už jsem to pochopil. Jsem retard, vole. Na Romanko. To je Máš jídlo? ano. Ale pro Se mě ne. hovno. No já se snažím toto vypéct. Už jdou. Rychle. Urychli to. OK. Umírám. Ne. Ne. Já ti to Ne. zakazuju. To v pohodě. Já ti to prostě zakazuju. A ještě by to chtěl trochu jílnout. No, už mám nějaký jídlo zase, takže jdu toto a... Jsem se asi ztratil. Proč jsi nedával to kamínky, aby jsi jako našel cestu? Počkej, už jsem se našel. Už ses našel? To je důležité. Se nebo... To je kompetice v tom, kdo řekne největší sračky a já vyhrávám. Teda. Já se bojím chodit mineshaftem, protože co když na mě vybukne nějaký bubák a udělá bu. To bude blbý, hele. Odkud to je? Kamo, to si děláš prdel, vole. Jebem toho vysušeného Kámo, kokota, nebudeme ho by the way. Jo a jo! Já nevím, to se prostě random objevilo v mojím mozku, kámo. Tam někdo spawnul prostě. Já jsem měl takovou knížku z Alberta, že byl pub. Já taky a hrozně. Jich bylo hodně, ale. To byly díly, já to někde mám možná ještě. Tady jsou raz, dva, tři, čtyři, pět creeperů. No čo je, mladě? Vedle sebe, jakože. Teď všichni Mně přijde, že nějak jako to nerfli štít hrozně, že to má hrozně Tak jako je to malý hardcore. area. Co? Že to je hardcore, tak možná to bude tím, hele. Takže když prostě kolem sebe postavíš jako stěnu se cihel a někdo po tebe vystřelí šípem, tak se může stát, že prostě to prostřelí. Jo, občas jo. No to je... Šasi. Ne. O, já šasi. Oja šasi. Oja šasi. Kamo, on si mě našel. Au. Oja šasi. To je nekonečný koloběh toho, kdy ty chcípáš. Já kvůli nechcípám.
Já kvůli tomu musím Já sbírat jsem si právě další vykraftil jídlo. druhý crafting table. Ty miluješ crafting table. Ty jsi jako ta paní, co miluje Fica, ale ty prostě Že ty miluješ jsi měl minulé crafting 3. table. No ale všechny byly od tebe. No a co? Já se stejně všiml na Mára, kámo. On tady byl úplně přede mnou. No! Au. Co byl ty? A to je, tady je Zipu. Tady je někde Zipu. Tak zdrhej. Romanko. Lukáši, Já máš mám jídlo. postel? Na mídlo ani postel. Lukáši. Ale mám čepku teď. A co? Já už mám full armor, by the way. No. Počkej, máš ten armor i ty, když ho mám já? Ne. Nemáš. Dobrý pokud. Škoda. Už Co vidím tady tvůj je? nick. Hezky. Víš ten můj? Vidíš Jo. aspoň na kompasu? Vidím tvůj nick, neboj. To takovej ten to zpěvák, ne? Nick Jagger. Okay. Já už jsem víc než ty reálně. Víš? No. No, seš, no. A proč jsem furt v zemi? Ty jsi v zemi? V tom případě to, na co koukám, nejseš ty. Ne, dobrý, No. už se vykopávám. No, pojď. To je do Ej, mého úzolného příbytku. What the fuck? Kde to, kamo, kde to seš? V kejvce, A vole, kde jsem tady. já? Pomoc. Čau, Jo. pojď. To je můj útulný příbytek a tohle je nejlepší blok na světě. Six, seven. Proč se vůbec vykraftil, nebo ty jsi to našel? Já jsem to A viděl proč jsou koleje? Já jsem to viděl v crafting se table, děje? že tam je prostě Six, seven. Víš co mám? Co máš? Mám zlaté jabko. A je- Mizukyně peněze. A je to Už bys taková se- ta typka. Už by se měl posunout do Lukáši, to je v prdeli, Lukáši, tam je spawner, Lukáši. A co jako? Lukáši, to je tak moc v prdeli. Kde jsi? Ne, nezapij mě. Dobrý. Hej, ty to prožíváš, ne? Tak sorry. Však se nic nedělo. Klidu. Hele, uklidíme se. Koleje. Proč jsem to koukáš jak na nějaký svatý oltář? Já jsem čekal všechno, ale to jsem nečekal. Musíme se uklidnit a postal si koleje a pak si dělal já zničím ten. Nezničím, fuj, pomoc. Lukáši, nějak moc to Já mám prožíváš. arachnofobii, Mám pomoc. těch 5 pohromadě. On jde za mnou. Ježiši, Kamo. neboj. Dělej, zabij ho. Brinza spéra douna. Sunej ho ze mě, fuj. Nechutný. Ježiši, Lukáši, děláš, jak kdyby po tobě šel pavouk. Kamo, já chci jsem se diamanty. probudil jednou, asi prostě ve 3 ráno. Ne, neříkej Úplně. to, fuj, já už to cítím teď. A prostě podíval jsem na fuj, neříkej postel. to, vůbec to neříkej. Fuj, kámo, neříkej. A víš, co tam bylo? Ne, nechci to vědět. Já podle mě víš, co tam bylo. No, vím. Michael Jackson. Já jsem si to myslel reálně. No Proč nepadají bloky, já mám pocit, že co se spadlo. Kámo, tady je káva. Kámo, kde to jsem? Já jsem Nevím, vlastně ale nedorazil pojď za k mnou. tobě. Já jsem tady Hej. vytěžil třeba 10 bloků a prostě se to nenačetlo. se. Já nemám moc čím. Jsi Tak tam, já no? No tak tak- jsi šel dolů, vole. Nešel, já jsem šel tam, já jsem se teď koukal, jestli jsi dolů. Pojď. Počkej, já těším iron, abych měl ten full iron. Já mám, taky ti dám. Dick More železo, mám. Možná ti poblinkám nohy. Ne, pojď za mnou. Co? Ne, a ty máš ještě dolů. Děkuju. A pojď dolů. Kamo, já se potřebuji vybavit. Máš jídlo? Ne?
Tak jsme v Mám prdeli. Rotten Flash, tak Já zase sko- tak já počkej, skočím se za- nehejbej, já za chvíli nehejbej skočím se. dolů, takže... Nehejbej se, Koukej, co dělám, vůbec se nehejbej. Vidíš mě? Vidíš to? Dobrý, kámo, jsem dobrý. Víš, co udělám? Ne. Ne. Co si zkusíš? Ne. Ne. Nedělej to. Máš vodu? Ne. A myslíš, že to přežiju? Ne. Tak mohl přežít. Tak to Ale zkus. to přežiju. Mám to zkusit? Tak to zkus. Prepačte, že meškám. Meral som si kokot. Dúfam, že máš aspoň 20. Presne tak, ako ja. 20? Prečo ste ma tak zarezali do piči, Braňo? Prečo ste ma tak zarezali, že vidíte, že je tam 13.00 do piči a necháte ma kokotinu povedať? Krista Boha vám do piče!